Dámy a pánové, naším dalším hostem je Klára Gibišová. Klára Gibišová, jak bych tě, Kláro, měl správně představit? Tady seš teda především jako klavíristka, že jo? Ano, dalo by se to tak říct. Dalo by se to tak. Pane Hamr, nechcete podržet toho tygříka, že by si s Klárou takhle jako mohla opřít? Plišáky, ale že můžu se na plišáky? Můžu se na něj opřít. Tak ona ne, že by se takhle mohla trošku tak. Dobře. Kolik je ti let, Kláro? Je mi 8 let. Je ti 8 let, jak dlouho hraješ na piano? Na klavír hraju už 4 roky. Oni ti tleskají, jak jsem byl baby. Na klavír hraješ teda? 4 roky. 4 roky, od svých 4 let teda. Ale musíme říct, že hraješ na koncertech s velkýma koncertníma tělesama, například. Třeba se Severočeskou filharmonií, kde jsem vlastně jako... To byl první koncert. Aha. A pak to byl další koncert, který byl v sobotu. A tam jsem hrála s Královéhradeckou filharmonií. A taky jsi hrála ve Svatém Vítu? Je. Ano. Ano. Tam jsi hrála s kým? Tam jsem hrála sama. Sama. My tady máme takovou malou ukázku z tvých začátků ještě, který nejsou tak dávno. To segra nebude mít radost. Segra nebude mít radost. To jsou sestry, jo? Jo. Obě. Jo. A ty seš tady, vy? Jo. A tady je ti 4 nebo kolik? Tady jsou mi 2 roky. 2 roky jsou. 2 roky nebo jeden spíš. No jeden ne, to jsem nemohla ještě. Jo. Jeden? Jo, asi tak jeden. A jak to víš? Já si to pamatuju. Si to pamatuješ? Jo. Si tady pamatujete s panem Hamrem všechno od porodnice? Já jsem tady jedinej debílek. A to jsou tvoje 2 sestry? Ano. A jedna nebude mít radost. To je ta, co řekla mamince, když jí bylo 15, tak jí dala tu flétnu a řekla, byl to omyl. Ta jí dala klarinet. Klarinet. To je čas takový hudební debílek. Tak. A ty tady hraješ taky na klarinet? Ne, já hraju na flétnici. Na flétnici. A to jsi hrála něco, nebo jsi tak jenom pískala? To jsem si jenom pískala. Jenom pískala. No, a sestry panečko jak krásně hrajou. Ale tak jedna u toho zůstala, jedna hraje pořád, ne? Jo, akorát, že teď je v Norsku a flétnu si nevzala. A asi ji poslat chtít ani nebude. Nebude, odpočne si trošku. No. No a ty teda hraješ na klavír, to znamená, cvičíš denně, máš nějakou paní profesorku, která tě vede? Ano, mám paní učitelku Taťánu Vejvodovou. Uh-huh. Ona je tady? Jo. Jo. A ta tě vede a učí? Hrát na klavír. Učí hrát. No a teďko z toho, co hraješ, tak řekni něco z tvého repertoáru. No, třeba Bach. Bach. A ještě hraju potom Lista. Lista hraje? Ano. Lista, Bacha. A potom ještě hraju od Schlittera a Suchýho. Jako modernu. Ano, to hraju každý ráno na piano. Takhle, to hraješ tu skladbu nebo každý ráno hraješ Schlittera, Suchýho? Tu skladbu. Tu skladbu. Tu skladbu. A taky hraješ Haydna, nebo co, ne? Jo, toho jsem hrála s tou filharmonií. Jo, to je stará sezóna už. Ne, to jsem hrála právě, že teď v sobotu. To jsi hrála v sobotu. No a jak to děláš, když chodíš do školy normálně? No, já vlastně do školy nechodím ve čtvrtek, protože celý den hraju na klavír. Celý čtvrtek? No, ale pak mám ještě paní učitelku a samozřejmě taky volno.
No, volno, chápu, ale máš některý den, kdy chodíš do školy teda? Pondělí, úterý, středa a pátek. No a my sem teda necháme přivíst křídlo. Jseš pro? Jsem pro. Jo? Že něco zahraješ i tady? No tak dobře, tak nám sem prosím vás doveste křídlo. To tady jen tak kvůli někomu nedovezeme, ale... No, ale to si necháme až na závěr. No a ještě mě řekni, je taky nějaký čas, kdy jsi s holkama, s kamarádkama, tak? Je čas. Jo. Třeba ve družině. V družině, aha, to je pravda. A taky si ještě někdy napíšem doma. Jo. Napíšete si doma. No a tady jsi si vzala svou oblíbenou hračku sebou? No, ne, ale to je takový zvíře bengalský a vzala jsem si ho sem, protože mi paní učitelka říká bengalský zvíře. Jo, takový tobě, jo. Tygřík. Tygřík. No ne, ale že jsi ho vzala trošku pro štěstí sem, jo? To taky. Aha. Bengalský zvíře. No a když cvičíš na piano, tak co říkají rodiče, neruší je to, nebo sousedy, nebo tak? Oni... Neruší ale to. Ale ty hraješ odpoledne, viď? Ne, já hraju až večer. Až večer? V kolik? No, tak v 8. V 8. A baví tě to ale, viď? Baví mě to hodně. Hodně, jo. No tak možná budeš i něco skládat, ne? To ještě nevím, ale chtěla bych. Jo. A teď, když tady tě poprosím, abys nám zahrála, tak co nám tady zahraješ? Zahraju od Bacha Preludium C-moll a od Ference Lista zahraju etídu číslo 4 D-moll. A jak poznáme, kdy hraješ Bacha, to víme. To bude to první, a kdy přejdeš na toho Lista. Tam bude přestávka malá? Jo. Jo? Dáš nám najevo, teď je přestávka a teď budu hrát List. A ten List je hrozně těžký, no tak Bach taky, viď? Není moc těžký ani. Není jo? Ne. Tak já jsem blbej jenom, no. A je něco těžkého takového, s čím máš největší problém? Ne jako, že by ti to nešlo, ale že s tím víš, že s tím musíš zápasit trošku? No, tak nějaký místa mi ještě někdy nejdou. Jo. Tak je zkoušíme ještě cvičit, třeba před těma koncertama. A pak se mi většinou povedou. Jo. Prosím tě, a teďko ještě já nevím, jak to přesně chodí. Já bych tě měl doprovodit k tomu klavíru asi, viď? Ne. Ne? Bo jak to je? Ty tam můžeš dojít sama? Jo. Jenom se ukloníš, sedneš si a budeš rád? Ano. Jo. No ne, já bychom to nepokazili nějak. Tak ty budeš rád a já budu tady hlídat bengalský zvíře. Klidně. Nebudeš se o něj bát? Nebudu. Ne. No on tak... je hodnej, on nekouše. Jo, vypadá tak. No tak dobře. Klára Gibišová. Thank you.
ráno hraje Jack, hraje Jack. Každý ráno na piano hraje Jack, hraje Jack. Honky tonk, honky tonk, honky tonky blues. Nikomu to mě nevadí, že to mamince neladí, když hraje Jack, jak už jsem řekl, svý honky tonky blues. Každý ráno na piano hraje Jack, hraje Jack. Každý ráno na piano hraje Jack, hraje Jack. Já ti něco řeknu, jo? No. Ty jsi opravdu bengalský zvíře. Ale krásný zvíře. Klára Gibišová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.